Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Insider, který modruju já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Dneska jsme si pozvali ženu. To se nám zase tak často nestává. Kdo to je Tomáši? Je to neobvyklá žena, válečná reportérka <laughs> a šéf redaktorka a časopisu Primazum Lenka Klicperová. Vítej u nás. Ahoj, dobrý, vele, dobrý Ahoj. den. <laughs> A my než se vrhneme na naše tři novinky, tak jenom poděkujeme za feedback na poslední díl, který nám posíláte na e-mail info a zavináč insiderpodcast.cz a poprosíme vás, abyste v tom pokračovali klidně i na sociálních sítích, na Twitteru a Instagramu a případně Facebooku. A jdeme na naše první tři témata, rychlovky a nemůžeme asi začít ničím jiným než předsedou Senátu, druhým nejvyšším ústavním činitelem, který se vydal na Tajvan, Miloš Vystrčil, a působí to obrovské vlny v českém veřejném prostoru. Jak na to koukáš? Mně se to líbí, v principu určitě, je to samozřejmě hezký krok a hezký zase posunutí té České republiky do jiné pozice, než byla vnímána doteď. Takže já jsem určitě jednoznačně faninkou téhle cesty, bych to mohla takhle zjednodušit. Na druhou stranu zase mi to nepřipadá, jako zase tu odvahu bych úplně tak nevyzdvihovala, protože zase nemám pocit, že by teda pan Pan Vystrčil něco extrémně riskoval, kromě třeba roztržky asi s hradem. Jo. Ale tak jako přijde mi, to, přijde mi to dobrý krok a může zase posunout obraz České republiky tam, kde by podle mýho názoru teda měl být. Jo. Byla jsi tam? Byla, jsi... Byla jsem na Tajvanu. Tajvan byl shodou okolností vlastně jedna z prvních dalekých destinací, kam jsem se dostala, protože je to strašně dávno. A tehdy jsem tam právě jela na pozvání tajpejský kulturní asociace, která tady má sídlo, myslím, že doteď. Takže já jsem tam týden strávila poznáváním krás Tajvanu. Bylo to tehdy pro cestovatelský časopis, takže tam šlo opravdu o to cestování a o, to, o ty kulturní a přírodní krásy ostrova. Super. Tak další téma a to je specialita. <laughs> Tomáš teda měl napsat jiný téma, ale to nevadí. To je specialita Řecko-Turecko. Mluví se o možné válce mezi dvěma členy NATO, což no. je otázka, jestli, jestli, vůbec tak je, ale spousta ošklivých věcí se děje. Tvoje kolegyně, tvoje kamarádka Markéta Kutilová sdílela na sociálních sítích propagační video Turecké armády, kde to skutečně vypadá jako druhá největší armáda v NATO. Mm -hmm. A ona taky je. <laughs> ona je. Ona je, tak jako, <laughs> to že to odpovídalo určitě, to video. To odpovídá, to video je naprosto perfektně profesionálně natočený a skutečně hrozivý, protože tam, když si člověk představí, že by skutečně se naplnili ty hrozby, který samozřejmě prezident Erdogan neustále vysílá do světa, vysílá neustále ty signály, že on je teda připraven Konkrétně třeba s tím Řeckem jít do nějakého konfliktu, i když si myslím, že je to zatím ve fázi retoriky. Ale pokud bychom tu možnost připustili, tak ta turecká armáda by skutečně jako mohla jako s tím Řeckem otřást. Jo. Já jsem zvědavý, jak se bude aktivovat pak článek číslo 5. No, a to. půjdeme na jako, pomoc. To jsou velice složité a komplikované věci. Samozřejmě všichni spolíhají na to, že se to nestane. A že je to vyloučený a že prostě Erdogan bude mít nakonec dostatek rozumu, aby se nepouštěl do tohohle křížku. Já v to doufám taky samozřejmě, protože jinak by to vystavilo Evropskou unii a vůbec jako to do naprosto bezprecedentní situace, která by skutečně jako byla dost těžko bez použití násilí řešitelná. Takže já doufám, že se to nestane. No nicméně působení Turecka je v poslední době Opravdu varovný, jo, co si vlastně um, jako by dovoluje v uvozovkách, jo, když to takhle řeknu, tak jako působení v Sýrii je jedna věc, další přesun teď, protože Sýrie v podstatě teďka přestala být jako živý ten konflikt, jo, i když ne, že by byl úplně, úplně umřel, ale... Uh, prakticky zatím te, tam teď neprobíhá nějaká další vlna jako bojů. No nicméně přesunulo, přesunulo, se to vlastně celé ten konflikt do Libie, kde Turecko už dneska má 30 tisíc vojáků přesunutých ze Sýry. To jsou džihadisti, kteří působili v Sýrii, původem Syřané, a Turecko je prostě cíleně navezlo letadly do Liby, aby tam bojovalo za zájmy teda Turecka, samozřejmě na straně vlády uh, tripoliské, vlády Saráže. No a prostě ten konflikt v Libii vlastně um, dál to Turecko posiluje a rozdmíchává dál. Můžeš hmm. ty, vlazi, Já si totiž pamatuju na, na jednu situaci, kdy my jsme ještě v EURU dávali nějakou tvoji reportáž, pak jsme byli obviněni, že jsi kurdská agentka. A, <laughs> a měli... No, s Tureckou ambasádou samozřejmě, a měli jsme a, jako spousta... To jsem ani nevěděl. <laughs> uh, jsme nám tam nezakázali jezdit, což se nám třeba stalo loni, že nám zakázali v celé redakci vstup do Alžířska, se tady kvůli jinému článku. <laughs> A ty můžeš jít do Turecka? A mě Turecko samozřejmě žádný vstup do země nezamítlo, nebo to nemám nikde písemně, jako že nesmím do Turecka. To tak samozřejmě není, ale mám samozřejmě mnoho indicí uh, velice vážně míněných, že se o to vůbec nemám pokoušet. A nepokouším se o to už dlouho, protože vím, že tohle by skutečně nemuselo dopadnout dobře. Dostala by si speciální péči? Jako to Markéta Šelichová. <laughs> to bez pochyby, ano. Takže já už dlouho ani přes Turecko nelítám, ani, ani už ten přestup v Istanbulu si netroufnu, to už někdy od roku 2017 tuším tam přes Turecko bez nelítám. Hmm. Jo. Protože fa skutečně nevíte, jo, c c máte zavazadlo mimo kontrolu jo, a ty tajné služby turecké jsou schopné těchto těch věcí. Jo. Hmm. Mě, já jsem se dověděla tak děsivý věci, jako který, který opravdu, když jsem slyšela, co, co se všechno může stát na uh, mezinárodním letišti, tak jsem si skutečně řekla, že tohle nemá cenu pokoušet. Jo. A je to opravdu jedna ze zemí, kam opravdu bych měla strach jet. Jo. Hmm. Není to Sýrie, ani Libie, ani, ani Somálsko, ani, ani Jemen, ale Turecko ano. Super. Ok, třetí rychlovka americké prezidentské volby, taky to vyvolává hodně, hodně pozornosti, naprosto zaslouženě, protože tam trošku se rozhoduje o tom, co se ve světě bude dít. Nicméně teďka celou dobu to hodně jednoznačně v průzkumech vypadalo pro Joe Bidena, teďka vyšlo několik predikcí, které to trochu srovnávají, dokonce dneska jedna sásková agentura už jako favorizovala Trumpa, mm -hmm. tak komu fandíš? Komu fandíš, jestli někomu fandíš. Já nefandím nikomu. Mě americká politika v zásadě zajímá jenom do té míry, pokud se nějak dotýká těch zemí, kam já jezdím, což se samozřejmě ale dotýká, ale nejsem rozhodně fanoušek žádného z kandidátů, a v podstatě je to pro mě věc, kterou musím trochu sledovat, ale není to věc, na kterou se fokusuju. Ono to ani nejde, jako člověk, když když chce sledovat syrský konflikt, libijský konflikt, tak jako nemůže, nemůžete tu pozornost jako tříštit úplně na všechno. Jo. Takže samozřejmě, ano, okrajově vím, co se tam zhruba děje. A jsou pak jako různé části třeba toho konfliktu syrského nebo libijského, který se nějak dotýkají zase americké hmm. politiky. Ať už zahraniční nebo vnitřní, takže to samozřejmě jsem schopná do sebe vstřebávat, ale nejsem rozhodně specialista na, na Ameriku. A takže pro mě to bude zase. Jenom fakt, prostě někdo zvítězí a ten vítěz se bude nějakým Nechovat. způsobem chovat a projevovat v těch konfliktech, které jsou pro mě důležitý. Hele, a neláká tě dneska vlastně Amerika jako válečnou reportérku? Jakože představa, že by si, <laughs> skoro je že by si někam jela do Basry nebo tak a tak se podívat do Portlandu, kde taky jako to docela lítá? <laughs> jo, Člověk teď... vidí některé ty fotky, jo? Zrovna jo. ten Trump si vybral docela dobrý ten photo shoot jak šel někde tou ulicí a tam za ním fakt jako ruiny, že má člověk pocit, že hmm. tam prolítly nějaký bombardéry. No a to si myslím, že je právě to mediální zkreslení, že, který vám samozřejmě přinese jenom výsek té reality, to se odehrává někde na jednom místě v jednu chvíli, za dvě hodiny tam může být poklidný život, který vlastně nevybočuje nijak z těch normálních hranic, jo. takže to, no to je jako, není to úplně podle mě takhle jako... Já jsem zásadně ještě. prostě platný, hmm. no, že teď se jako v Americe bojuje, no, to je prostě uh, část reality. Když jsi mluvila hmm. o Americe a o Sýrii, viděl jsem video, teď se to tenhle týden nebo minulej, video střetu amerických a ruských jednotek, kdy jedou vyloženě v Sýrii. Mm -hmm. Kdy jede Americ, americký vojáci jo, s americkou vlajkou a ruský vojáci a teď do sebe jako narážejí autama a tak. Hmm. A mě vlastně překvapilo, že tam ty američani jsou. Já jsem myslel, že už tam nejsou. Uh, ne, je to složitější. K takovýmhle potičkám jako drobným v zásadě jako dochází čas od času. A nejsou to třeba jenom, že do sebe najíždějí občas jako se někde navzájem jako znemožnějí pře, třeba přejezd do nějaké oblasti. Jo. Jako ta, ta animozita mezi nimi tam samozřejmě probíhá i mezi těma patrolama, který se tam vyskytují. A není to tak. Samozřejmě američani Sýrii neopustili, když to prezident Trump několikrát deklaroval, že to zase tak, aby přitáhl na sebe tu mediální pozornost, případně aby odvrátil pozornost od něčeho jiného, což on s oblibou dělá, takže vždycky vyhlásil slavné stažení. A slavné stažení spočívalo třeba v tom, že se stáhlo, já nevím, třeba 500 vojáků z toho počtu, já nevím, 2,5 tisíce, který tam třeba tehdy bylo, tak ale vypadalo, vypadalo to jako velice pompézně že jo? a že se vlastně za chvíli všechno plynule vrátí do normálu, o tom už jako samozřejmě zase ta média masově neinformovala, jo? ale je tam dneska nějaký počet amerických vojáků do tisíce jich bude tak co co a. Pohybují se v oblasti třeba toho derzoru, což je pouštní oblast, kde jsou ložiska, ropy, jsou tam i rafinéry, které jsou ale samozřejmě hodně rozbité, prakticky nefunkční dneska. Nicméně jsou to zdroje potenciálně možný k použití. A nemyslím si, že tam američané jsou proto, aby teda využívali tu ropu, ta jim ta je v podstatě nezajímá, jo. ale oni tím, že tohle, tenhle ten prostor ovládají, tak blokují tu ropu k využití pro asadův režim, což samozřejmě ten asadův režim zase oslabuje a staví ho do ekonomicky složitější pozice, že, protože pak tu ropu musí nakupovat a to samozřejmě ta válkou vyčerpaná země docela těžce nese. Jo. Hmm. Takže Američanů je tam pořád jako poměrně dost, jsou i v těch severnějších oblastech, tam vlastně na hranici mezi Irákem, iráckým Kurdistánem a Sýrií, tam jsou zase, tam je velká funkční rafinérie Rumailan, kterou samozřejmě taky kontrolují Američani. A má to tady ty jako, strategické uh, důvody, nikoli teda ta Ropa samotná. Hmm. Dobře, uh, ukončíme ty naše tři rychlovky. Uh, ještě trošku, ale zůstaneme u přece jenom té aktuální situace, tý korony, který se nejde vyhnout. Představuju se, že člověk, který e, má tu existenci založenou trochu na tom, nebo trochu hodně na tom cestování, e, asi teďka dostrpí. No, trpím, trpím hrozně, protože já jsem těsně před vyhlášením nouzového stavu měla odjet do Řecka na Lesbos, dokumentovat situaci migrantů. Pak jsem zápětí měla odletět do Somálska na plánovanou cestu reportážní a samozřejmě jsem se chtěla jako průběžně vracet i do Sýrie, případně do Iráku, případně do Libie, kdyby se podařilo zase získat výzum No a najednou není nic, takže já jsem dva dny asi přemýšlela, jestli se půjdu někam opravdu hodit, hodit to lano, nebo co budu dělat. Jo, samozřejmě s nadsázkou to říkám, jo. Ale pak jsem si řekla, no nic, tak jako musím dělat něco užitečného. Teď jsem fort četla ty zprávy, všude jsem viděla, že je spousta článků, který se dělají přes Skype, přes telefony, Nikdo, nikde nebyly fotky. Takže jsem usoudila, že asi žádný český novinář ani fotograf není přímo v těch nemocnicích, takže jsem to během dvou dnů zorganizovala a začala jsem pracovat v nemocnicích. Začala jsem na Bulovce, pak jsem se dostala do Motola, a hodně jsem to střídala, měla jsem tam opravdu od, od vedení nemocnic perfektní přístup, opravdu se ke mně chovali skvěle, dali mi tu důvěru, že mě tam pustili do těch covidárí, covidových oddělení. A, takže já jsem tímhle mohla vyplnit ten čas, který jinak jako nevím, co bych dělala, bych se zbláznila. Já jsem člověk, který zvyklý pořád žít v nějakým napětí, pořád se něco děje, jo, pořád buď nějaká cesta skončila, nebo se nějaká plánuje a teď jako představa, že bych měla být třeba dva měsíce doma a sedět doma a koukat do počítače, abych se zbláznila. Jo. Takže já jsem strašně šťastná, že jsem mohla pracovat aspoň na tom tématu lékařů v první linii, že bylo to takový ze začátku aspoň jako nechci to, to srovnávat s válkou, je ochraň Bůh, jo, to v žádném případě, jo. Ale, ale, bylo to aspoň trošičku takový jako adrenalinový, aspoň ze začátku, jo. protože nikdo nevěděl, Co bude. <sík> co a jak to na tebe vlastně působilo? Protože my jsme asi nebyli v první linii málo kdo z nás. <laughs> uh... Uh, no, uh, mě, to, mě to asi zachránilo nějaký jako zdravý rozum, protože jsem se začala pohybovat mezi lékaři, uh, kteří netrpěli žádnými jako stavy úzkosti. Všichni se na to dívali velice realisticky, uh, všichni uh, jako byli takový velice v tom uh, velice v tom takový jako normální, prostě říkali ano, je to nová nemoc, nicméně ta mediální hysterie, která ji provází, je absolutně jako nadsazená, neodpovídá to tomu. Ještě třeba možná ten, těch prvních 14 bylo takových jako na hraně, protože skutečně se čekali i, na, i tady v Čechách návaly do nemocnic, to se samozřejmě nestalo, to všichni víme. Ale mm, ti lékaři byli všichni naprosto klidní, naprosto koncentrovaní na tu práci. A mně se na tom ohromně líbilo, že mm, oni dokázali najednou v tom nouzovém stavu, že jo, kdy prostě nikdo nevěděl, co přijde, tak oni dokázali naprosto perfektně se soustředit na tu práci, zorganizovat ty oddělení, což je těžký, jo, protože stavebně to žádná nemocnice není dělaná na to, aby tam nemocní chodili jenom jedním vchodem, ne, nesetkávali se s těmi potenciálně. Uh, infikovatelnými, no prostě, aby měli oddělený ty infekční pacienty od neinfekčních, takže oni to všechno museli hrozně rychle řešit. A bylo to skvělé vidět, že to jsou lidi na svých místech, kteří to dokážou řešit, bez nějakých emocí, bez nějakých výlevů strachu, jo, prostě dělali jenom to, co měli dělat, což bylo perfektní. Protože v, <laughs> v té mediální realitě z toho pohledu toho spotřebitele, toho konzumenta, je to pro mě jako představa totálně vyčerpaného lékaře s obtiskem e, masky na obličej mm. a vlastně takového kolabujícího systému. Ne, to ne, to bych vůbec neřekla. Lékaři byli vyčerpaní, bylo na ně, na ně kladeno opravdu jako hodně, ale aspoň Ti s, těm, s kterými jsem se já setkávala, tak jako pořád nestráceli humor. My jsme se tam vlastně pořád něčemu smáli. Jo. Protože ten humor je strašně důležitý. To, to je stejný, jako když jedeme do Sýrie na frontu. Tak bez toho odleštění těch situací to to se strašně těžko psychicky snáší. Že? Takže víceméně všichni lékaři byli pořád jako naladěný na nějakou tu jako trošku žertovnou notu a pořád jako byli schopní vtipkovat, což si myslím, že je strašně důležitý, protože to opravdu tu, ten mozek trošku jako refreshuje a, hmm. a, člověk se z toho prostě nezblázní. Že? Hele, a když se vrátím k tomu cestování, jak to u tebe vzniká? Je to jako hodně impulzivní, anebo si sedneš jako o Vánocích doma a řekneš si tak na příští rok – si tady na plánu jako deset cest tady do těch problémových oblastí, anebo to nějaká kombinace? Je to asi kombinace obojího, protože my jsme samozřejmě s kolegyní Markétou Kutilovou pokrývali tu syrskou válku od roku 2015. Já ještě předtím jsem pracovala v Iráku už v roce 2014, kdy začala vlastně válka s islámským státem. Takže bylo jasné, že se tomu tématu chceme věnovat nějak systematicky. I jsme si tam postupně budovali právě proto ty kontakty, aby, aby tam člověk mohl přijet v podstatě kdykoliv. Takže měli jsme plánované cesty, ale pak byly samozřejmě akce, které vznikly jako reakce na nějaký, nějaký aktuální dění, což byla nevím, třeba turecká invaze, nebo pak, když jsme dostali možnost dělat ve vězeních pro islamisty z islámského státu, tak jsme se také prostě sebrali rychle a odjeli. Takže je to kombinace obojího, ale třeba na výzum do Libie já jsem, nechci říct, čekala, protože já jsem se musela velice aktivně snažit, abych ho dostala. A trvalo to rok, jo. Takže to jsou věci, které člověk jako těžko může ovlivňovat a bez toho výzat se třeba do Libie jako nedá podle mě asi dostat. To sami jako na jemenské ambasádě už moje výzum čeká asi čtyři roky, ale tam evidentně není vůbec jako vůle a nemám jako nějaký, nějaký páky na to. A přímě řečeno jsem se víc věnovala tomu serskému konfliktu, který byl jako živější, dostupnější a, a jako pro mě asi i zajímavější. Protože jde taky o to, co mě zajímá, že já nechci, nechci pokrývat všechno jenom proto, že se tam něco děje ale k něčemu mám prostě nějaký nějakou větší přilnavost, řekněme, něco mě zajímá. A to si myslím, že je důležitý, protože se tomu musí člověk věnovat s nějakým entuziasmem, že značením a to to prostě nejde u všeho, že Ale jsi v tom jako naprosto sama svojí vlastní paní, jako v, no, v tom, okay. že jako, že prostě se teda si s, s tou jako ano. dohodnete, řeknete no, si no, OK, no. ale jako vlastně tam ne, nezahrnete do těch úvah jako žádný další faktory. Uh, v ne, jako pak jde o to jenom, abychom si řekli, že tady ta témata budou třeba zajímavá pro tohle médium, Jasně. zkusíme jim to nabídnout, to jo, ale víceméně jako pokud nás něco zajímá, tak nám je v podstatě jedno, jestli to potom někdo opublikuje nebo ne, nebo není nám to jedno, ale jako asi bychom tam jeli, i kdybychom věděli, že nikdo to tít nebude, jo, protože nás to strašně zajímá. To je, pra... je jenom poslední doplněk, já spíš náražím na to, že jestli to chápu správně, tak jako řada těch válečných reportérů je většinou prostě spojená jako si jedním médium, že ten, že ten váš jako model je docela zajímavý vlastně mm -hmm, v tom, to. že jste takový jako Freelance váleční reportérky. Oh, no je Z těch freelancerů v podstatě hrozně, nebo řekla bych hrozně moc, ale ale hodně. Mm -hmm. e, v tom, na té frontě nebo té sérii, když tam člověk přijede, tak spousta, spousta novinářů je freelance a prodávají to jenom nějakému médiu, třeba i některému médiu častic, některému minčastic. Ale těch freelancerů je tam poměrně hodně, mm -hmm. jo, takže neřekla bych, že jsme nějaký výjimečný a v model. V Čechách tak tady jsme samozřejmě na mnohem menším písečku, Jasně. ale zajímavý je, že tady v podstatě jako nějakou válečnou novinářinou nebo novinářinou v těch válečných oblastech se zabývají víceméně freelance novináři, často ženy. <laughs> jako řekla bych, že to je skoro doména žen u nás. A, a jo, tak je tady česká televize, ovšem ta v síri, pokud bym teda jako... Pracovala velice málo. No. Ono by se tam asi hmm. nedostala, si myslím, vzhledem jako k politické situaci. Mám pocit, tam ani nemohli jet. Nejsem si jistý. Nedá se jet na režimní území, to prostě samozřejmě dá, já nemůžu vz... taky, hmm. ale na ty kurdské území to v pohodě jde. <laughs> uh, Ta míří totiž moje otázka, já do toho maličko skočím. Uh, já jsem měl pocit a pohybu se v té novinářské obci, tak vím, vím, jak ta debata tam vypadá, že existují dvě kategorie válečných novinářů. Jedna jako obecně obecně přijímaní váleční novináři a pak jsou ty jako nepřijímaní váleční novináři, válečné reportérky a vždycky jsem měl pocit, že tam panuje nějaký napětí, kdy vlastně ty s Markétou, a my jsme jako pár věcí od vás taky dělali i v Euru, i, i pak na Infu, ty s Markétou jako nejseš vlastně pro určitou část, i třeba těch veřejnoprávních některých a, hmm. a, jiných velkých médiích, nejseš, nejste jako dost válečný novinářky. Aha, to je zajímavý. Ne, tak to mi nikdo neřešil, ne, tak, tak mi, to vždycky přišlo, jako že vlastně... Uh, i jsem viděl i na sociálních sítích kritiků, že jako u toho, jste ženy. A, no a vypadá, ano, to si myslím, že je, je největší problém. největší problém, že jsme vypadáte, ženy. A vypadáte u toho dobře. a to jsem jako fakt zaznamenal, jo? A že tam, jo, že, tam, jsou i jako spory mezi těma novináři. Takže mě vlastně zajímalo, jak to vnímáš. Protože jsme se o tomhle asi nikdy spolu nebavili. Jo? Já se tím v podstatě už dneska jako příliš nezabývám. Vlastně mi to už trochu jedno, ale jako je pravda, že pro určitou část novinářů, tak já to jako chápu, rozumím tomu na jednu stranu, jo, takže jako jejich, jejich publikum se pak zeptá a proč vy tam nejste, když je tam kutilová s prvou. To je nepříjemný, to chápu. Jo. Hmm. <laughs> takže rozumím tomu, že tady můžou vznikat nějaký takovýhle animozity jo, a že jako část novinářů mě nemusí mít ráda, protože prostě jim lezu do jejich písečku. <laughs> Myslíš, že to je jako profesní, nebo je to jako hele ženská nám jako leze tady do našeho Hmm. A nevím, těžko říct, jak může to být kombinace obojího, jo, to se asi musíš zeptat. Jich. Ne, jasně, Mně jasně. <laughs> spíš šlo o to, jak, jak se to pak, uh, protože život toho freelancera není úplně jednoduchý. Hmm, to není. A udat hmm. ty reportáže ve chvíli, kdy ty redakce mají jako přiškrcený, přiškrcený budget, je prostě složitý. Hmm. A mě spíš zajímá, jak, se, jak vlastně se to jak se to promítá na tom biznesu? Když ty tam no, seš... tak předně to člověk nesmí brát jako biznis. No, no jasně, no. ale tak chceš si aspoň zaplatit ty náklady, aby, aby ti to jako bavilo, to se snažím. No, no. A, jako, a ta úvaha mm -hmm. je předem, že si řekneš dobrý, dohodnu se s tímhle mériem a jedu tam, chtějí to, máme na to plácní no máme podepsanou smlouvu. A nebo jako jedeš, víš, že to bude zajímavý mm -hmm. a jako řekneš si tady, mám fakt jako. Materiál na tři, čtyři zajímavé reportáže. No. A pak vlastně přijedeš a řekneš: Tak to, to tady ano. jako zpětně jako zkusím dostat ano. někam. Všechno to funguje takhle. Jako v oba dva modely? Ne, nebo... ne, ne, zpětně. zpětně. My tam prostě odjedeme. ale taky v tu chvíli nevím, co se mi podaří jo. získat za materiál. Jo. Jo. Takže vím, že odjedu, vím, že do Sýrie nejezdí kromě mě s Markétou nikdo. Takže vím, že budu mít v podstatě exkluzivní materiál. A pak je samozřejmě na to, to dostat do těch médií. Spolupracujeme s reportéry, což je asi jako nejzajímavější, třeba i z toho finančního hlediska. Ale pak to člověk hod musí udat na spoustu dalších míst a nepočítat s tím, že se třeba i všechny náklady vrátí. To se často také stává. Hmm. A jak moc důležitý je pro tebe vlastně ta tvoje, teď se trošku zeptám, jako vlastně PRista, jako tvoje vlastní komunikace? ve smyslu jako budování svý značky, jo? sedíme tady dneska a dáme rozhovor, jako prostě držení se v tom veřejném životě, komunikování na sociálních sítích, jako budování té vlastní povědomí o sobě. Hmm. Tak to je samozřejmě pro každého freelancera asi klíčový, protože když nemáte za sebou to velký médium, tak se uh, musíte postarat sami. <laughs> to je jednoznačně tak. Jo? Ale já se ani, ani nemám pocit, že bych si jako nějak cíleně budovala ty sociální sítě, ono to nějak přišlo prostě samo, jo, že jako člověk má pocit, že se musí k něčemu vyjádřit občas a občas se to prostě protne s tím, co ty lidi potřebují třeba zrovna slyšet a zrovna to třeba neslyší vodinut, takže já jsem prostě pro ně pak ten kanál, přes který, který oni začnou sledovat Nevím, no, já jsem nad tím vlastně nikdy nepřemýšlela, nejsem žádný marketingový specialista a vlastně uh, myslím, že to ani moc nefunguje, když by to měl člověk nějak vykalkulovaný, já jsem prostě takový člověk, že když mě něco trápí, tak to tam napíšu a jim je vlastně úplně jedno, dopředu nevím, jak to zafunguje, ani se tím nějak netrápím, <laughs> přímě řečeno. Jo, a mě, mě spíš, m, bo já trošku razím tezi, že díky těm sociálním sítím, uh, ten mediální trh je výrazně víc a bude nepochybně výrazně víc jako o těch tvářích, mm -hmm. než o té značce toho média, kdy ty, ano. jo, že jak CNN, tak Fox News, tak už každý má svůj zarytej tábor i těch odpůrců, který řeknou, hele, v téhle kauze jste to jako manipulovali a, a to. A jestli vlastně ta pozice toho freelancera, který je v tom každodenním kontaktu s těma i svými fanouškama na tom Facebooku a vlastně je to hodně daný tvojí osobní pověstí, integritou a tak, tak jestli to vlastně není zajímavější pozice, než jako být ve škatulce tajestý české televize nebo znovy a mm -hmm. nést i náklad za to, že, jo, že jako máš ano. větší pole působnosti vlastně. Ano, jako proto jsem taky na volný noze už dva roky a vyhovuje mi to a můžu se svobodně rozhodnout, do jakýho média, případě, s jakým médiem případně budu spolupracovat Samozřejmě, jako že tady ten trh je velice omezený a mě, mě ještě víc omezuje to téma, který spousta těch šef-redaktorů považuje za uh, nezajímavý pro jejich posluchače, čtenáře nebo diváky. Protože syrská válka je něco jako abstraktního, něco dalekého, co nikdo, co nikdo jako z nich neviděl na vlastní oči. Takže i uh, to pole těch médií, kde já můžu působit, je vlastně hrozně omezený. Jo, ale... Ale mě to vyhovuje, protože dělám to, co mě baví, a nějak se mi to prostě daří pořád jako, tím proplouvat. <laughs> ještě jsem neskrachovala, takže já si myslím, že pro mě je tohle cesta. No. Mě to přijde smysluplnější a baví mě to asi i víc. Je to různorodější ta práce, že? protože jednou natáčíme pro televizi, pak zase musím mít k tomu ještě fotky, protože dělám protištěný média. Hmm. Takže ta práce je hodně jako různorodá a to mě vlastně baví. Jak to vlastně teďka vypadá v Sýrii, protože uh, to je tvoje hlavní téma, byla jsi tam u jako těch zásadních věcí a bitev a, a něčeho všeho. Uh, <laughs> protože tam byla už ani nevím kolikrát po, popravdě řečeno a hodněkrát. No, no. – Každopádně jsem si říkal, jak to jako vypadá, když se vracíš do Sýrie, jestli už tě vítají na letišti, Alenko, tak dneska, poj dneska pojedeme <laughs> tady se na frontu, se včera, no, tam se stílo včera, tam pojedeme. – Kdyby tak bylo, to by byla krása. No. <laughs> ne, tak, tak to není určitě. No. Jako já nepřeletím do Sýrie, a přeletím do Iráku, protože tam se Jasně, přechází no, vlastně no, ta irácko-syrská hranice no. mezi těmi Kurdistány, iráckým a syrským. Takže já přiletím do Erbilu, to, tam to už známe jak své boty, to je prostě takový můj druhý domov. <laughs> tam většinou přespíme a ráno jedeme taxíkem na hranici, přejdeme hranici, což je teda čím dál víc jako uh, problematičtější a byrokratičtější proces, takže je to potřeba mít samozřejmě všechno už dopředu zajištěný. Naštěstí už zase za těch, já nevím, pět let nebo kolik, no, šest skoro, co tam jezdím, tak už samozřejmě ty kontakty mám vybudované, takže je to z tohohle ohledu pro mě snažší. Ale zase je čím dál těžší se třeba dostat, teď, teď, už jako je to, ta situace tam úplně jiná, jo? ale dokud se bojovala s islámským státem, byly ty frontliny jako opravdu živý, tak se, na, tak se na ně jako dalo dostat, bylo to vždycky těžký, ale třeba v roce 2015 to bylo výrazně méně složitý než v roce 2019 pořád jako člověk jako musí vyvinout neuvěřitelný úsilí, aby se tam dostal. On to stojí i dost peněz, musíte mít dobrý kontakty, musíte přesvědčit ty lidi, že sice jste z úplně nezajímavého Česka, kde jsou úplně marginální média, které jako ty kurdy samozřejmě vůbec nezajímají, ale že pr prostě pro ně má mít cenu vás vzít na tu frontu, místo riziko, protože to je vždycky hmm. pro ty vojáky riziko, když tam mají nějakého novináře. A že to mají udělat kvůli, já nevím, v úzovkách České televizi, nebo já nevím, reflexu, nebo nějakému médiu, kterým vůbec nic neříká, jo, není to CNN, jo? <laughs> takže to už pak zase je o to těžší pro nás. Jo? Ale zase jako je to na tom budování těch kontaktů a když už jako se k něm probojujete, tak, tak jako i na ty fronty to jde líp se dostat. Jo. Ale je to prostě dlouhodobý proces a je to, je to těžký, je to náročný. Jo. Nevím, jako, jak, mi, jak může někdo říct, jako, že jsem míň válečná novinářka. Jako, tomu úplně nerozumím. Jako, jestli byl někdo z kolegů na více do frontlinách než já, no jako, dobře, no tak se pojďme bavit, ale myslím si, že jich jako zase tolik není. <laughs> Když to nefotěj nebo nevím. Jo. Ale jako by, vypozoroval jsem tam opravdu, jako by opravdu nevraživost, jo, o který ty musíš vědět, podle mě. Jo. Jako, ale jasně, jste... no, vím, ale snažím se ji jako od sebe nějak odhazovat a nezabývat se s ním, hmm. že to nemá cenu. To je prostě věc, která mě akorát může otravovat život a v něčem mě nepomůže, není v něčem jako to pozitivní, přínosný, takže já se to snažím prostě házet za hlavu. No, to je rozumný. Um... Když se vrátím, ještě, já se omlouvám, jdu jako do těch detailů, že mě to jako zajímá, jak to prostě probíhá. Ten rozdíl mezi tím freelancerem a, a dejme tomu, něk, někým ze CNN, z pohledu jako bezpečnosti. To ví, když se tam jako, že musíš počítat s eventualitou, že se ti něco může stát, no, že jasně. někde uvízneš, ano. někde to. Je to nebezpečnější pozice být jako takový freelancer, který to, a nebo je vlastně lepší mít uh, za zádama uh, nějaký ten brand, že si všichni mohla, tak to je ta CNN, tak to je opravdu, to asi jako musíme být opatrný. Bude ne, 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 to tak není. Jako ta CNN má naopak výhodu v tom, že ona se může dostat do mnohem jako komplikovanějších situací, protože ona chce mít jako ty záběry, že ty těch nejtvrdších bytek, to, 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 chceme všichni, váleční novináři, že? Ale ta CNN má samozřejmě mnohem větší šanci, že se někam, kde to skutečně jako se dějou opravdu ty masakry, takže se tam dostane, pro, protože mhm. právě proto, že to je CNN. Čímž špádem ty lidi, kteří to pro ní dělají, tak jsou samozřejmě v mnohem větším ohrožení, jo? než když jste jako třeba někde za front to, jo. takže to, to takhle není jo. A, a spousta nebo takový třeba ten zásadní jeden kolega, který pracuje pro CNN tak je taky freelancer, ale prostě má tu spolupráci spolupráci dlouhodobou takže ten tam takhle funguje v podstatě celých pět let v zásadě jako ne, nepracuje jenom pro CNN, ale ale hodně pro ně. Takže ten to měl i tím trošku jako by usnadněný v úzovkách. Ale ono to není nic zadarmo, to si člověk jako musí zase zasloužit to, aby mohl spolupracovat se CNN. Jo, Takže jo to jo, ale jako, prostě jako když nastane ten trouble, Jo, a nějaký průšvih. Jo, rozumím, že mm -hmm, je tam jiná no, pozice no. dostat se k tomu, ale když pak, já nevím, vezmu nějaký rukojmí nebo tak, tak jestli to, že ten člověk je z nějaký takový jako velký, organizace a že třeba ty vojáci, který s ním tam něco provádí, jak si řeknou, tyjo, tak tohle bude průšvih jako v Americe a bude se to řešit. Versus jako hmm. freelancer z České republiky si řeknou, tak, jako, tak když mě tady uh -huh. ten člověk štve, tak vlastně se můžu zbavit a nikde to moc jako hmm. nebudou řešit. Nemyslím si, já jsem to takhle nikdy u těch kurdů necítila, speciálně u kurdů v Sýrii. Teda. A pak jsou jako otázka, pak jsou jiný, jiný země jako Libie. Ale u těch kurdů tam to bylo zcela evidentní, tam jako by nikoho nenechali na holičkách, ať by to byl novinář jako z jakýkoliv země nebo místní, tak pořád je to pro ně novinář a vždycky bylo, naprosto jako zásadní ty novináře vždycky dostat do bezpečí, ať jsou odkudkoliv. Jo. A to bylo právě na té válce v Sýrii vlastně hrozně pozitivní, jo, že já jsem věděla, že ať se stane cokoliv, tak vždycky se můžu spolehnout na tu stranu, s kterou v té válce jsem, což jsou teda ty syrští kurdové nebo iráčtí kurdové. A že nemusím mít obavy, jako, že se mi něco stane působením vlastně té strany, s, s kterou já jsem na té frontové linii. Což se třeba jako v té Libii to bylo úplně o něčem jiným. Jo. Tam se člověk musí bát pomalu víc, víc těch, jako v uvozovkách, vlastních vojáků než těch, co jsou hmm. na druhé straně. Takže to, to v té syrské válce nebylo a já jsem k těm Kurdům vždycky měla důvěru. A tam je to vždycky o tom, že se, jako do války, do situace, kde se bojuje na frontové linii, nemůžete jet s někým, komu nedůvěřujete. Jo. A tam to bylo, myslím, oboustraný, že kurdové důvěřovali nám a my zase jim. Jo. Tak, to, tak to prostě chodí ve válce a nejde jako si představovat, jak to jsme taky slyšeli kolikrát takový výtky, jakože, že jsme nestraní, protože nejezdíme ke všem těm válčícím stranám. Jo. To jsem taky slyšel. No, tak... Uh... To prostě, ale to je válka. To není uh -huh. jako selanka, to není žádná idyla prostě, nebo nějaká teoretická jako diskuze. To je prostě válka, kde se střílí a tam se prostě musí jet jenom z jednou stranou. Já jsem, to, tohle je mimochodem to, co říkáš, jsem slyšel ve spojitosti vlastně s útokem na syrský kurdy a tam míří ta moje další otázka jsi tam byla, prostě máš tam spoustu známých v syrském Kurdistánu, ve chvíli, kdy Turecko začalo vlastně hmm. útočit na syrské uh -huh. kurdy a začalo tam dobejvat jejich území, tak vy jste s Markétou, nebo jsem to tak chápal, sledoval uh -huh. jsem to, snažili jako vyvolat zájem o to téma jako i v Česku, aby jako uh -huh. bylo vidět, že se tam děje nějaká nepravost, prostě uh -huh. nějaký, nějaký masakr. Jak ty vlastně na to jako nahlížíš uh, a teď, jestli to není trošku jako deficit toho freelancerství, ty volné nohy, že jsem měl trošku pocit, že jako by křičíš, podívejte mm -hmm. se, co se tam děje, já to tam znám, byla jsem tam, znám tam ty mm -hmm. lidi a teď je tam jako zabíjej a mm -hmm. ty vlastně z té své pozice toho freelancera nejseš jako schopná to tak ovlivnit, jako kdyby si byla na TV nová, ale já teda nemám tenhle pocit. Ne máš, jo? Právě díky těm sociálním sítím si myslím, že se nám to velice dobře dařilo. Byť ty mainstreamové média to třeba tomu tématu nedávali takovou důležitost, nebo minimálně ze začátku, tak nám se podařili právě skrz ty sociální sítě vyvolat zájem těch lidí, protože oni cítili, že se tam skutečně děje nějaká, nějaký bezpráví těm lidem. Myslím si, že kdyby to bylo Um, kdyby to nebylo tak jednoznačně daný, tak, tak tak to ty lidi nebudou takhle cítit a nebudou se o to takhle zajímat jo? a nebudou chtít stát jako na té správné straně. Jo? Takže nám se to podařilo, byť nejsme součástí žádného velký média a myslím si, že jsme to... No a chvíli to trvá, než se to rozjede. Já no. jsem to sledoval. Jako... Já myslím, že to šlo jako během té turecké invaze velice rychle. Teda. Mhm. A já jsem to nečekala sama vůbec. Jako my jsme to zase dělali stejným stylem jako vždycky. Prostě jsme cítili, že se tady děje něco špatného, nějaká jednoznačná nepravost, prostě atak na jednu zemi, druhou zemí, která je naprosto nesrovnatelně silnější. A navíc je součástí Severoatlantické aliance, který jsme taky součástí, a tam mlčí. Nebo se vyjadřuje v tom směru, jako že vlastně se nic neděje, protože tady Turecko má právo se bránit, přestože ho nikdo nenapadal. <laughs> Tak já si myslím, že to ten zájem jako vyvolalo a že to bylo prostě daný z podstaty věci, že ten, ten čtenář nebo divák jako není úplně hloupý individuum, jo. on jako dokáže velice rychle vycítit, že tady je něco, co je skutečně jako důležitý nebo je to nějaký precedens, třeba může se to opakovat potom, pokud nezasáhneme teď nebo nezakročíme nebo minimálně se o to nebudeme snažit. No a jako myslím si, že ta odpověď z od veřejnosti byla docela fajn, jo. že to bylo, bylo to dobrý vidět, že se prostě zajímali. Ok, můj dotaz, dokážeš si představit konflikt, který by si reportovala vlastně bez toho, že bys tam jela s tou jednou stranou, že vlastně dneska, nebo logicky asi musíš trošku mít nějaký sympatie k nějaký straně, vidět někde to zlo a někde trochu to dobro, Existuje nějaký konflikt, který by vlastně šel, šlo tam jet a vlastně to reportovat zcela, jako nechci říkat, ne na rovinu, to byl být slovo, ale jako říkat si, tak to jsou nějaké dvě strany, válčí z nějakých, každá má nějaké úvody a vlastně jo, tyhle zabiju tamhle ty a, a, naspátek, jako jestli existuje konflikt, kde je tohle možný? O, tak ale já si nemyslím, že bychom to v zásadě nedělali, jo? my jsme vždycky byli, si myslím, schopní, vidět ty kurdy i bez těch růžových brejlí, říkat i věci, které třeba nebyly úplně jako příjemné. A nemyslím si, že to, je, že to jsou dvě věci, které musí nutně jít proti sobě. O to, že tam jste s jednou z těch válčících stran, což je logický, prostě jinak to nejde tak to ještě neznamená, že jako musím nutně dělat jenom propagandu ty jedné strany. Jo. Ne, já vůbec nemluvím o propagandě, ale no, sama si řekla, kách, jedu na tu frontu, musím tam mít důvěru s tou ano, stranou. To prostě asi musíš je. uvěřit, že ty lidi ti jako ne, neuříznou hlavu, prostě, no, protože jo, jako, čili asi, asi je tam předpoklad, že jsou o něco no, normálnější, než... než ano, jo. Jsou o něco normálnější, e, než, ty, než, ten, ten, než ten ten. A Já, já se spíš mám jako teoreticky, jestli jako existuje vlastně konflikt, který lze posuzovat jenom jako se na to kouknout a říct, hele, hmm. tady jsou dvě strany, které vlastně oběma nějaký dva důvody k válce a teď se jako řežou, jo. Tak určitě Liby. to jde. To samozřejmě <laughs> přesně takhle jako funguje v Liby, tam se na to vlastně ani nejde podívat tím prismatem toho, že je tady nějaká strana, která je napadená druhou stranou. Tam je to prostě válka všech proti všech, jo, a je do toho zamí zamíchaných tolik zájmů a tolik jako různých nájemných skupin. To je jako, to je značný rozdíl oproti té syrské válce, která, která byla do značné míry. V podstatě jako takový ten boj těch kurdů za svoji svobodu. Jo. No, to zní hrozně vznešeně. Samozřejmě samozřejmě ve finále to tak znešený není, ale. Ale dalo se to i takovýmhle způsobem částečně interpretovat. A, a taky to tak bylo. Jo? Oni skutečně, jako ty, když se pak jeli na ty frontliny, kde byli ty normální vojáci, pěšáci, že jo? tak ty tam nebyly kvůli tomu, že se chtěli vydělat peníze. Mm. Jo? Ty tam byly proto, že prostě napadal islámský stát, jako džihadistická organizace. Všichni víme, jak fungovala a co to bylo za zlo. A oni se prostě bránili. Jo. To je úplně jiný konflikt, než co se odehrává teď v Libii, kde v podstatě jde o zdroje, suroviny, spojenecké aliance všech států v okolí, i těch v Americe, nebo v Číně. V Evropě. Prostě v Evropě samozřejmě. Jo. Takže to, tohle je úplně jiná válka, jo, na kterou se jako taky snažím dívat přesně tímhletím pohledem, jako dát si dohromady dvě a dvě, o co tam jde. A zase na druhou stranu, když jste na tom místě, tak, je, tak to má nespornou výhodu, že člověk jako do sebe dostane tu atmosféru, může mluvit s lidmi na místě má ty primární zdroje, což jako u počítače nemáte v České republice. Ale zase na druhou stranu vidíte jenom nějaký úsek, reality, jo, protože to nejde být všude. A, a to je potom důležitý podle mě si to ty vlastní zážitky, vlastní zdroje. Si dát do toho kontextu z toho, co se podaří ještě hmm. samozřejmě získat z těch sekundárních zdrojů, co kde uh, se k němu může k něm člověk může dostat na internetu, no, ale je to je, je to jako náročná disciplína, jo. to není jako že a jak se to jsou to... hodiny a hodiny, které člověk stráví u, u toho počítače vyhledáváním buď zdrojů, ke kterým by se mohl dostat na místě, jo, nebo samozřejmě informací, který, uh, s kterými se musí, musíš neustále prokousávat. Jo, my, my třeba jsme trávili víkendy jako jenom u, u kompu získáváním těch informací a případně kontaktů. Jo. Lidi ostatní si hold, jako jeli na víkend něco někde užívat, jo. měli volno a, a my jsme prostě seděli a pracovali. Jo. Mě to nikdy nevadilo, protože mě to bavilo a bylo mi jasný, že když tohle nebudu dělat, tak uh, tu válku nikdy nemůžu se do ní dostat, nemůžu jí pokrejvat. A Je to prostě pracný, je to, je to opravdu pracný a člověk to musí dělat s nějakým fakt nadšením, protože pro peníze to nejde. Hmm. Jak se, to je jedna věc, jako pochopení toho konfliktu, druhá věc je to neštěstí všudy přítomný. E, hmm. S tím má každý problémy a třeba u té Sýrie mi to teda přišlo jako výjimečně velký, jako obrovský množství toho neštěstí. Hmm. To Asi jako dlouho nikde. Je, nebojíme se o Jemenu samozřejmě. Hmm. Ale tam zase nevidíme tak dobře, jako jsme viděli do Sýrie. protože tam se jako opravdu dostane málo. novinářů. takže no. jak vlastně jako přijedeš hmm. a, a, co? No, do určitý Ty míry se, se, člověk jako adaptuje. Ne, ne, to, to jako... <laughs> to se opíme průběžně. Ne, ne, neopíme. Tam se nemůžeš ale... opíjet vlastně, ne? Nebo se no, tam můžeš no, opíjet. Ne, ne, to nejde. Jako člověk se nemůže opíjet, protože prostě jsme tam kvůli práci. A jako my si třeba tam to víno už teďka jsme schopní sehnat, ale je to takový jako jenom relax večerní trošku, když Kůže je... na frontě, při západu slunce, <laughs> tak jako... Mezi granáty. <laughs> tak já myslím, že šest slaví červeného, který jsme v sebou vezli do Bahuzu, nás opravdu zachránilo. <laughs> A to, to si tak člověk jako jenom musí uh, trochu odlehčit jo, nějak, protože ono to je opravdu náročný i psychicky, i fyzicky a uh, já jsem tam jel, my si z toho děláme hrozně srandu, protože my jsme fakt už jeli do, na tu poslední bitvu, to se odehrálo v únoru 2019. A tam už jsme samozřejmě byli zkušený, takže jsme věděli, kde se dá sehnat víno v Kámyšlí, v tom hlavním městě. Takže jsme tam nakoupili, odjeli jsme na tu frontu, že měli jsme ty krosny strašně těžký, že jsme tam každá měla teda ty tři flašky červeného. Ale zase jsme neměli tu balistiku, protože to, to prostě jako nevozím, to je náročný, těžký a se, se myslím, že nechce tahat, zase takový význam to podle mě nemá takže my jsme měli vybavený tady tím a myslím si, že to bylo, protože tam je spousta jako času trávíte jako čekáním jo? a teď se fakt neděje nic, I x hmm. hodin se prostě neděje nic. A tak se dáme aspoň jako třeba decku toho vína, jo? potom se člověk neopije, musí, musíme být pořád samozřejmě koncentrovaný na tu práci, hmm. ale, ale takový jako trochu malinký uvolnění toho, to je dobrý. <laughs> Vidím ten titul, jak Lenka Klitprvá, dvojtečka, místo neprůstřelné ve spolozí <laughs> ne? mláhavé vína. Ježiš, to zase <laughs> <i tu. laughs> No počkej, ale to je to neštěstí na tom místě a to neštěstí jako, uh, no. jako přetrvává v tobě, když se dneš do letadla nebo ne? No někdy jo, někdy jo, je to, někdy je to opravdu silný a jsou věci, jako já ty věci se snažím nějakým způsobem se ti moc ne nezabývat na místě, protože… Mm, to zase zabraňuje tomu koncentrovat hmm. se na tu práci dál. Jo. Ale třeba při té turecké invazi, to skoro nešlo. Jo. To bylo opravdu tak jo, extrémní nálož toho neštěstí neuvěřitelného všude kolem. Že jako, nám se třeba stalo, že jsme třeba třikrát denně se rozbrečili. Jo. I, I při té práci s těma respondentama, jo, který tam neustále někdo brečel. Takže ono to je těžké, když máte před sebou matku, která. která teď zjistila, že jí před hodinou zemřel syn, že jo, a truchlí nad jeho mrtvolou. A jako to s váma prostě, to nejde, aby to s váma nehlo, To, prostě hmm. fakt, fakt to bylo těžké, no, při té turecké invazi. Já právě jsem mířil na jednu tvoji fotografii, kde jsou vyfocený kurský bojovnice a ty, ty si ty co někdo psala, nebo jsi to psala na Facebooku, teď si nepamatuju úplně přesně. A vlastně Popisoval se jako příběh těch bojovnic, nebo vlastně z nich žila jedna nebo už snad žádná? Hmm. Jo, tak jenom jsem si říkal, že no, to vlastně je taky. všichni lidi, kteří se tam potkla, nebo většina no. z nich je asi mrtvá dneska? Nevím, jestli většina, ale hodně hodně jich, hodně jich je mrtvých A nebyly to jenom kurdové, byly to i lidi, kteří jsme tam potkali třeba z těch západních bojovníků, kteří se připojili ke Kurdům. Tak to jsou jako těžké chvíle, jo, když přijedete, ptáte se na toho člověka, nebo náhodou to zjistíte, že jo, a oni řeknou, že tamhle na hřbitově, tam za ním můžeme zastavit. Jo. Tak jako mě to opravdu, musím říct, někdy úplně drásá srdce, jo. Je, to, je to těžký, ale člověk se s tím musí nějak vyrovnat, no, tak to nemůžu jako truchlit do konce života. No. Kde je pro tebe breaking point nebo ta hranice, a strašně často se o tom baví u těch válečných novinářů? E toho reportování z toho místa versus už jako tendence něčemu pomoct jako v nějaký situaci. Jo? Takový ten věčný spor. Mm. Tady se někdo zabývá, tak já to buď vyfotím, nebo mám třeba šanci nějak to jako ovlivnit. Eh... Já jsem se nikdy nedostala do situace, kdy bych musela volit, jako jestli budu teď fotit nebo zachraňovat. Jo. To zaplať pámu, ne. Jo. Ale co jsme dělali od v podstatě začátku toho konfliktu, že jsme viděli, že v Kobání, kde jsme se pohybovali od roku 2015, prostě neexistovala v podstatě žádná pomoc. Jo. Nebyl tam nikdo, nebyly tam žádné humanitární organizace, byli jsme tam prostě jenom my s Marketou, nebo v tu dobu, co jsme hmm. tam byli, nepotkávali jsme, se tam prakticky dva roky skoro nepotkali jako uh, zápa, západního novináře nebo, nebo humanitárce, jo. Ty, ty začátky, tam prostě nebyl nikdo. No a tak jsme si říkali, tak kdy můžeme něco udělat, můžeme to zkusit, že tak jsme rozjeli sbírku SOS Kobání a to si vůbec nemyslím, že v nějakým rozporu jako s novinářskou prací. Ne, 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 to naopak... na to já jsem vůbec nenarážel spíš na takovýto, což teda se říkalo, že se nenastalo, ale opravdu hmm. jako aktuální věc, kdy prostě seš u něčeho a je ta volba pomoct anebo zachytit ten okamžik, který je třeba Extrémní, hmm. a, a bude sloužit spousty lidí, aby si uvědomili ty hrůzy té války. No, no, e, se, jo, a te, ten jako rozpor, ale že tam někde třeba leží člověk a umírá. Nebo... Nezažila jsem to, a, jako těžko říct, asi kdybych tam byla opravdu jenom já, No tak asi bych se doufám teda snažila toho člověka zachránit nejdřív. No, ale... A pokud by tam byl někdo jiný, kdo to třeba umí líp než já, no, tak samozřejmě bych potom popadla ten foťák a, a vyfotila to. Já s, s, mám stejný asi jako Antonín, to chvíl, který taky říká, že vždycky fotí všechno, protože to jako v tu chvíli nejste jako schopný moc si to uvědomit. Hmm. Často je to hrozně rychlý, že jo? takže já to buď to budu mít, nebo nebudu. A pak se můžu rozhodnout, že si to budu publikovat hmm. nebo ne, ale jako je lepší asi to mít a pak s tím nějak nakládat dál. Že? Hmm. Ty jsi zmínila Antonína Kratochila, který má mimochodem vynikající výstavu v Domě u kamenného zvonu, byste se tam všichni podívat. <laughs> uh, malá reklama, ale on ji asi nepotřebuje, teda mimochodem. <laughs> ne. <laughs> uh, ty jsi vlastně napsala knihu O něm, no, no, no. Uh, vždycky jsem to vnímal jako něco speciálního, protože jsem měl pocit, že on k sobě nikoho nepouští. No, jo? což asi. To nepouští. <laughs> jak jsi se ale... k němu vlastně vlastně jako dostal? Samozřejmě, všichni ho známe, víme, co vyfotil a tak dále, ale uh, jak tohle vlastně vzniklo? No, on se mě vybral, takže já jsem už jako jenom stála před tím, jestli mu na to kejvnu nebo ne, což bych asi byla blázen, kdybych řekla, že ne. Ale to vzniklo tak, že já jsem si vymyslela článek s ním do Lidé a země tehdy a dělala jsem jako, že v principu to, že on vybral deset svých nejlepších fotek. A já jsem řekla, tak teď mi k tomu řekni, co se tam odehrávalo, jak ta fotka vznikala a tak. A udělala jsem k tomu takové jako krátké odstavečky a jemu se to hrozně líbilo, takže za týden se na to zavolal a říká, Miláčku, uděláme spolu knihu. <laughs> No, takže začala práce hrozně titěrná. Táhla se asi tři roky to nabírání těch materiálů, protože já jsem musela teda toho Tondu vyspovídat a pak uh, se poprat nějak s tou formou, že jo, kdy, jako dát to jeho vyprávění do nějaké uh, formy tištěný, která by um, dávala nějaký smysl, což byla docela náročný, protože tonda to není rozhodně vypravěč. <laughs> on prostě vypráví tím obrazem naprosto geniálně. Takže pro mě to byl docela jeho říšek, tu knihu, jako přijít na to, jakým způsobem ji vlastně uchopit. Jo. To mi hmm. zabralo asi nejvíc, pak už to nějak relativně šlo. No, ale bylo to, bylo to skvělý, protože on se mě vybral a když jsem se ho ptala proč, tak mi říkal, no protože už se na tebe střílelo. <laughs> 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 Takže asi tam cítil nějaký takový jako souznění, že, že v podstatě jak spoustu věcí vidíme stejně, nebo jsme prožili třeba podobné hmm. věci, tak možná proto, no. <laughs> No a ty si tehdy dokonce teda uh, se ho vlastně zastala uh, v té kauze vlastně nebo v kampani mítu, kde on mm. jako se stal jedním, uh, jedním vlastně jednou, já nechci, já nechci říct jako obětí, ale terčem, řekněme. Mm. Uh, já už vůbec si teda proč, ale uh, je to No tak. tam bylo obvinění zase jako klasicky mm. po letech, že se dopouštěl něčeho jako nepřístojného. No, no, no. Ano. Uh. Uh, jak to, jako, jak to, vlastně ty jako žena, která sama se asi musíš jako vyrovnávat v té práci s tím, že se prosazuješ prostě v nějakém jako mužském prostředí, navíc ty země třetího světa, nebo tam, kam jezdíš, tak tam je to ještě jako o 20 řádů <laughs> jinde. A teď vlastně znáš někoho a ten je zase terčem jako naopak. Prostě takový ty mm -hmm. hysterie, která začala možná na tom šíleném případu toho Weinsteina, nicméně pak se jako z ní stalo vlastně s hashtagama Believe All Women a jo už jako něco úplně iracionálního. No, no, no. no přesně tak, já jsem tu, to hnutí taky vnímala nejdřív velice pozitivně, jo. ale pak jak se to vlastně za, začalo postupně zvrhávat do takového opravdu někdy honu na čarodějnice a dneska, dneska se to ukazuje, že kolik lidí bylo, bylo obviněno falešně. No a narazil se na to už, já toho Tondu znám, já ho hmm. znám, myslím, že hodně dobře. A Tonda prostě není člověk, který by někde, on neměl nikdy potřebu, že jako nějaký ženský proti jejich vůli někde zdolávat, jo. Já myslím, že bylo období, kdy jako ty ženský takhle mohl mít na každý prstě <laughs> asi tisíc, jo. A že skutečně, on to prostě nedělá, on takhle nefunguje, to není jeho podstata. Znám se s ním dobře možná deset let. Myslím si, že jsme hodně se otevřeli navzájem při tvorbě té knihy. A vím, že když mi řekne, takhle to nebylo, tak to tak prostě nebylo. Ale a jak moc, protože já jsem ho teda měl šanci potkat nějakým nějakém jako přátelském kruhu jedném, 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 víkendu a on na mě působil jako, jako ten člověk je dost extravagantní, ráznej, hodně ano, jako je... zajímavý uh, vyjadřování, akcentrik, no, nevím, je... jak bych ho jako no. popsal, ale jako hodně nestandardní člověk. Uh, není dneska ta doba, zejména v téhle té oblasti jako interakcí jako mužů a žen, uh, jako ne. ne nezačíná vlastně vylučovat tyhle ty jako lidi, kteří říkají říkaj, těm říkaj, zlatíčko a tamhle říkaj, to co jo. si myslí. <laughs> jako, jako jsou úplně vlastně spontánní a to. No, jas, a dneska jim. vlastně ta doba, Deník N. měl úžasný seriál o sexuálním obtěžování, který nechceme zlehčovat, ale byly tam vážný případy a pak tam byla i dívka, která řekla, že se cítí, že za sexuální násilí považuje, že jí postarší kolega v práci říká, že jí to sluší. Jo? Mm -hmm, já vím. A teď jako vlastně ty světy se nemůžou protnout. Jo? Ve chvíli, kdy se někdo po jako, komplimentu, to by to ale dneska sluší, ten úsměv, nebo co to bylo za větu, mm -hmm. jako cítí sexuálně napaden mm. a někdo, kdo je prostě úplně akcentrik a říká všem zlatíčko, miláčku, sluší ti to a, a tak, jako, mm. že vlastně to nejde dohromady. Nejde, no, jako to je prostě úplně jiná generace, která se s tím letím nikdy nezžije, protože on je na první pohled je strašně drsný, že on se vyjadřuje drsně uh, a říká lidem do očí, co se o nich myslí, což je taky kolikrát velice drsný. Jo? A on s tím nemá problém, jo? řekne to svým velice jadrným způsobem. Jo. A to samozřejmě dneska jako moc do, tý, do toho celospolečenského naladění jako plně nepasuje. Ale co jsem chtěla říct ještě na druhou stranu, tím jak já ho znám, tak vím, že on je v jádru nesmírně jako milej člověk, který který by jako pomohl komukoliv, udělal by pro něj cokoliv. Je prostě strašně hodný, jo. Opravdu je to hodný člověk, který jenom má tu tvrdou slupku na povrchu, přes kterou jako málo koho pustí. Takže jako mě to vlastně strašně mrzí, jo, protože tím letím způsobem tady budeme za chvíli uh, ostrakizovat lidi, kteří jsou v podstatě strašně kladní hrdinové, jenom tak jako na první pohled nevypadají. Hmm. Nevím, jestli jsem to vyjádřila jako úplně, úplně správně, jo, ale je to vlastně takový to klouzání po povrchu zase, hmm. jo? Že, že se nezajímáme o to, jaký ten člověk je doopravdy Stačí nám, že řekne někde vole na veřejnosti a už je prostě zařazený do škatulky, je to zprosták, čili když říká vole nebo něco horšího, tak je samozřejmě schopný pomalu znásilnit ženu. <coughs> tak to jsme Tomáš asi vy, vyřazený na už jako těch... asi hodně vyřazený. <coughs> vyřazený no. z jakýkoliv veřejný debaty. Ale jak, no, je jak, to po, jak to jako bylo tehdy pro tebe vlastně složitý se za to postavit? No pro mě to nebylo složitý, já jsem taky celkem zvyklá, jako když jsem o něčem přesvědčená, že to tak je, tak já nemám s tím problém říct to veřejně, i když vím, že to bude zase na mě a že se to, ta veřejnost jako rozpůlí, vždycky třeba půlka mě podpoří a půlka mě strašlivě nenávidí za to, co jsem řekla, ale já už jsem jako na to do jistý míry zvyklá, je to hrozný říkat, jo. ale do jisté míry fakt už se tím dneska nezatěžuju a je mi to jedno, takže jako když jsem viděla a cítila jsem, že se opravdu děje na tom Tondovi tady jako nespravedlnost, tak pro mě jako to je naprosto samozřejmý, že se za něj postavím, jo. Hmm. Vůbec by mě to nenapadlo řešit, jo. Hmm. Jako, že bych to neudělala, abych se někoho, ab, abych se jako vyhnula té konfrontaci společenský, vlastně, vlastně. To ne. <laughs> um... No, já si měl zase pocit, že ty se stala trošku, dostala pod palbu, kvůli tomu jsme se vlastně začali psát před tímhle podcastem, když si se vlastně vyjádřila ke kampani Calvin Klein s plus size models mm -hmm. a napsal jsi tam jako celkem racionální věc, mm -hmm. že prostě obezita je jako problematická, zejména v době covidu. Teď jsem zrovna četl na Twitter, jsem dával Bloomberg publikoval, že, že lidi samozřejmě s nadváhou mají jako výrazně větší problém těžšího průběhu té nemoci. A to já jsem viděla tam, od začátku v těch nemocnicích. Jako že? dává to no. samozřejmě smysl vlastně u každé nemoci. No, to a teď se shaming. tam jako, teď se po tom tvým statusu eh, rozpoutala zase klasika fat shaming jako mm -hmm, strašný džihad. Mm -hmm. eh, jak se ti v tomhle tom jako žije? No, třeba, jako to mě docela překvapilo, protože jsem si přesně říkala, že je to taková přesně jasná, jednoduchá věc. Jo. Jenom to prostě pojďme nadníst, ať se místo toho, že budeme do konce života chodit za rouškovelný, pojďme se starat spíš jako o to svoje tělo. A to je samozřejmě mnohem lepší budovat si tu imunitu, nemít ten břišní tuk, že jo, který pak tam způsobuje spoustu potíží ve všech nemocech, jo, víceméně nejenom při COVIDu. A tak mi to přišlo takový přece, jakože že k tomu nemůže mít nikdo nic negativního. Jo? Jenomže samozřejmě spousta potrefených hus se ozvala. Jo? A jako najednou to bylo vnímáno, jakože je to útok na ty tlustý, že to v uvozovkách takhle škaredě řeknu, nebo řekněme obézní. A to tak ale nebylo od začátku míněno. Že jo? Tady je prostě jasně daný, uh, to jsou fakta, že hmm. tam to, to není žádný prostor pro nějaký moje kreace myšlenkový, to jsou prostě jasně daný fakta, který vám zopakuje každý doktor hmm. a tady mě překvapila vlastně ta strašně nenávistná reakce té společnosti, ale myslím si, že to už je částečně daný i tou covidovou dobou, jo, protože ty lidi jsou podle mě strašně frustrovaný, hmm. často jsou prostě zavřený doma a rozumím tomu, že jsou i třeba jako ne úplně v pohodě, jo, řekněme. Neříkám, že jsou všichni labilní a zrelí k Holouškovi, ale samozřejmě to tu psychiku asi ovlivní a negativním způsobem, podle mě. Jo. Protože ta frustrace a ta nenávist, jako kterou furt, jako My jsme v podstatě plní nenávisti pořád, jo, lidstvo. A ta se musí jako někde ventilovat. A když ji nemáte kde ventilovat, tak pak jsou tady ty sociální sítě a to je jediné místo, kde se to vlastně dá hmm. jako, uh, vylifrovat za sebe. Takže já si myslím, že to spousta lidí k tomuhle používá. A je, to, je to tam znát, nebo já to aspoň cítím cej, vlastně nárůst agresivity za tu dobu, uh, dejme tomu, od té půlky března. Hmm. A to jsme se dojímali nad tím, že všichni šíjí <laughs> Mají se rádi a pomáhají To se. jo, to možná až 14 dní, ale to jako ta dlouhodobá frustrace si myslím, že už jako nadělala hodně paseky. No. My jsme se uh, bavili ještě předtím, než jsme šli natáčet. Ty si říkáš, že jsi feministka. <laughs> <laughs> já myslím, že jsem. <laughs> uh, já jsem tě tak vlastně asi vždycky vnímal trošku. Mm -hmm. uh, nicméně teďka se hodně objevuje téma i, i třeba v médiích, že v médiích něco se to, se to řešilo už nevím proč, je v málo žen, v Médiích máložen. Mm -hmm. je to pro tebe jako problém, no máš ten pocit, protože vy s Markétou jako tvoříte výraznou dvojku mm -hmm. ženského zastoupení v médiích a máš pocit, že tam je nějaká diskriminace? A to já si myslím, že bych nenazvala úplně diskriminací. My jsme spolu dělali v jednom vědovatelství, no v, mm -hmm. dokonce dvakrát. Ve dvou vlastně spolu. <laughs> no, a... No. no a to vlastně nebude asi rozumět. <laughs> <laughs> e, zažili jsme jako různé věci, i jako velmi, velmi jako excentrický a tak, prostě někdy se to tak vyvine v těch vědovatelstvích. <laughs> tak jak se na to díváš? Uh, no... Já... Jedna otázka jako kolik je žen, já nemám žádný statistiky teda v hlavě, abych tady vyvalila nějaký čísla, to ne, ale jako nemyslím si, že jich je úplně málo, ale oni asi zřejmě chybí spíš na těch vedoucích pozicích, na těch šefredaktorských pozicích, když teda vezmeme třeba ta, já nevím, spravodajská média, dejme tomu, protože samozřejmě spousta ženských časopisů je vedená ženama, šefredaktorkama. Já jsem ostatně také dělala šefredaktorku asi 14 let, teď tom teda pokračuju, takže už vlastně 16. Jo. Ale není to, není, není to nějaký jako výrazný spravodajský médium, že jo? mám prostě okrajový časopis, který se koncentruje na nějakou skupinu lidí. A myslím si, že těch žen je pomálu právě v tady těch m, patrech, těch médií, v tě, na těch řídících funkcích, tak tam jich je skutečně málo. A teď je otázka, jestli tam nechtějí, nebo je tam ti muži nepustí. Tohle jako těžko říct. Já jsem s tím osobně vlastně Moc nikdy problém neměla, protože já jsem se prostě dostala po dvou letech praxe v médiích na šéf-redaktorskou pozici a tam už jsem zůstala, takže takže mě osobně to vlastně... Jednou šéfem, vždycky šéfem. <laughs> mě osobně to nějak jako nestresovalo nikdy, jo, protože mě se to nikdy nedotklo, ani ty debaty ohledně platu, to jsem nikdy neměla pocit, jakože, co teda úplně mě týká. Ale... Hmm, takže já vnímám, taky jsme se o tom bavili, jako e, spoustu žen, kterých já si jako vážím, u kterých vidím, že něco dělají, mají výsledek e, a myslím si, že tím jako hodně aktivně vlastně mění tu roli. Tím činem, že se jako s tím jako e, nepářou, do, do, dělají valečnou reportérku, e, řídějí médium, řídějí firmu, e, mají významné pozice v jiných firmách e, a tohle já jako někdo, kdo tu iniciativu strašně oceňuje, tak to si jako vždycky vážím. A mám strašný problém v sobě z, z, naopak s řadou těch žen, kteří jako tak sedějí a říkají, no a mně se to jako nelíbí, že tady nejsou ženy a tamhle by mělo být víc žen. E, místo toho, aby ten potenciál jako využili reálně k tomu, že jako něco dělají. Jo? Že, a bojím se, že to začíná se strašně jako zintenzivňovat, že víc a víc lidí přemýšlí, co jiný lidi dělají jako špatně, mm -hmm. než aby to bylo úvaha, co já jako udělám, abych se jako prosadila, abych víc chodila do diskuzí, byla vidět, řekla si o ty funkci, řekla si o vyšší plat. Mm. Rozumím, no. Na druhou stranu, jo, já jsem takhle, takhle způsobem taky nikdy neuvažovala, že by to mělo být na nějakých kvotách. Já jsem prostě měla svůj život, s kterým jsem něco chtěla udělat, tak jsem se snažila, jak jsem mohla, jo. Ale na druhou stranu, jako je pravda, že třeba mě prosadit se jako ženě v nějaký váleční žurnalistice, Myslím si, že bylo nepoměrně těžší než pro chlapa. Jo. Já jsem jako roky bojovala jenom s tím, že jsem nějaká blondka s foťákem. Jo. A to bylo prostě, byly fakt minimálně tři, čtyři roky jako takovýchhle debat. Jo. Pod každým článkem byla debata o tom, že jsem nějaká slepice, která se jako přijela jen tak do války, jo. udělat si tam selfiečko nebo něco podobného. Jo. A, a roky myslím, trvalo, že jsem byl než toho, to vůbec ty lidi ne? pochopili, jo. že tam hmm. nejezdím proto, že je si chci hezký. udělat selfiečko, protože je to prýma výlet, jo. No. Ale že je to sak kraválka, jo. A že to je prostě těžký, jo. A to si myslím, že ty muž, mužský kolegové e, nemají takhle. Ty jsou prostě jasně daný, stateční, váleční novináři, nikdo o tom nedebatuje, že, a ty jsou v úctě. Jo. Ale já si myslím, že už jsem to taky dokázala částečně změnit, jo. Ale stálo to hrozný úsilí. A člověk hmm. musí strašně moc vydržet, jo. Takže to jako si myslím, že je velký rozdíl pořád ještě. A, a není to jako problém jenom těch feministek, ale vůbec toho celého naladění společnosti. Jo. Mm. A to jsou jak muži, tak ženy. Jo. Já si nemyslím, že ženy jsou v tom nějak výrazně lepší a že by nám třeba ženy všechny fandily jenom proto, že jsme ženy váleční novinářky. Naopak. Jo. To jako ty hejty šly od jo, žen úplně no, stejně jasně, jako od no. mužů. Já si pamatuju ten a nevím, jestli to byl ten moment, ale pamatuju si, když si odjel ještě do Sýrie po, poprvé, myslím si, že, že, to bylo ještě, když bylo lidé a země v Mladé frontě. Mm. A pamatuju si, pamatuju si, když tam Lenka odjel poprvé, tak to vlastně nikdo jiný v tom vydavatelství jako nedal ty reportáže a tak kolem toho se jako chodilo, že tak uvidíme, co se bude dít. Jestli se vrátí. <laughs> jestli se vrátí přesně. A co to, co to jako je? Co to jako je? A uh, tak jsme se při druhém odjezdu do Syrie jsme se s Lenkou seznámili, protože já už jsem to dostal jakoby za úkol, že tam ta reportáž prostě musí být. Takže vlastně trvalo Podívali jsme se, jestli Lenka přežila. <laughs> a po druhý, <laughs> už, jako, už, už jako že OK, a uh -huh. teď už to tam jako opravdu musí být. Já nevím, no si, ne. si to pamatuješ. jo? jo. No, ale... no ne, myslím si, že to bylo tak, že to tam musí být, ale že když už tam jsem, tak no, jako, no, no, by bylo no, teda no. dobrý, aby bylo to vydavatelství to, jako to mělo. Jako to bylo vážný, vždycky ne. kolem mých cest. Jo? Vždycky v těch vydavatelství to byly, to byly boje, jo? než já jsem se k něčemu probojovala. Ale vlastně mě to přijde, že to tak mělo být a bylo to tak správně, protože mě to vždycky ukázalo nějakou jinou cestu, jo? že prostě ta nejjednodušší nefungovala, tak já jsem si musela najít nějakou jinou. Hmm. Jo? A mě to vlastně pořád posilovalo, jo? takže já jsem vlastně vděčná dneska za ty všechny překážky, které mě ty šéfové v těch médiích stavili přede mě a já jsem mi musela prostě vždycky najít cestu, jak je překonat. No já si kladu otázku, jak, jako co z toho v tom bylo, tak takhle, to, podle mě to je taky dost věc, která se prostě děje každému, kdo jako je mladý a snaží se prosadit. Jo. Že ty starší, jako, ať už jsou to muži nebo ženy, tak, hmm. že na mě se to dělo jako dost, že na tebe kouká, říkat, nějaký mladý blbeček a teď jako nejdřív ať něco jako předvede a, a uvidíme. Jo. Samozřejmě... Teď mě napadla strašně zlá poznámka, ale to nemůžu, <laughs> to nemůžu vůbec říct, protože mě, úplně se mi vybavil jeden slavný válečný novinář, který no, odešel jako se stane válečným novinářem a někdy se jim nestalo. Jo jo. jo, jo. Ale jo, že co z toho vlastně, nebo jaká část toho bylo jako ten, jak to říct, jako postoj k tomu druhému pohlaví, že teda jako proč tady je ženská, anebo hele, to je prostě někdo jako mladý a škrábe se nám tady do těch našich jako struktur a my víme, jak to dělat a Bůh ví, jak, jo, jako jestli tohle jde odlišit. Mm, to úplně teď nevím. Uh... Ne, nevím, v tom podcastu, teď. No, mm. Před minulým bylo, byl Michal Durčák a Polena Rychlíková a oba dva vlastně zautočili a řekli, v této zemi vládne gerontokracie. Prostě všechny z mediální struktury jsou ovládaný lidma, kteří už tam 30 let a vlastně to bylo no, takový, to... jako nedávají prostor novým věcem no, novým, já s tím jako úplně hmm. nesouhlasím, ale jako bylo to hodně tím na jo, jo. Tak já myslím, že částečně to asi pravda je trochu, jo. Nemysl, nevím, jako jak je to jenom tak, ale, ale částečně to tak je, tak v těch médiích jsou ty lidi pořád stejný 20, 30 let, že jo, maximálně přes se přesunou z jednoho média do druhého. Ale tak tak to je a já jako Spousta novinářů taky, že hrá na to, že před 20 lety to bylo jiný a že mohli si jezdit, jo, když jim časopis zaplatil cestu, tak jeli. Jo. No ano, tak je to fajn, takhle to bylo, ale takhle už to dneska není a já prostě nebudu uh, plakat nad tím hrobem, jako, co bylo před 20 lety. Já prostě si půjdu najít nějakou jinou cestu a tady, jako tím se nechci vysilovat vůbec nějakýma takovými jako, zbytečnýma uh, výlevama, jo to je prostě zbytečný. Ano, ta realita je prostě jiná než před 20 lety a já to buď chci dělat a musím si najít jinou cestu, anebo prostě důvod toho a půjdu dělat někde, já nevím, zpravodajství nebo fotit tady do ateliéru prostě těhotný ženy. Nebo já nevím, něco. Svatevní fotky. <laughs> Svatební fotky. Si neukážu moc představit. No já taky ne, ale tak... Protože právě mám tu chuť pořád jako dělat něco jiného, tak si tu cestu radši najdu, než abych si tady jo, ten to je, to je, to je jako sympatický postoj. teda ten, myslím, že novináři a, a ten mediální svět má hodně tendenci trošku jako naříkat sám nad sebou, jo? Že, jako, že je tam hodně takový ten sentiment, my jsme mm. hlídací pří demokracie, my to děláme skvěle, děláme jako úžasné věci, a jenom teď nás jako ty lidi už tak nečtou, protože jsou vlastně spíš jako hloupí a nerozumějí tomu. Mm, to a a tedy strašně mám pocit, jako že se tím ten obor sám jako podsekává. Mm, jo? Mm to a to asi máš pravdu. No. <laughs> to bych to schrnula. <laughs> ne, ok, děkuju. <laughs> uh, co vlastně čteš jako z toho mediálního světa? My se občas takhle ptáme našich hostů. Co jako vlastně čtou? A často nečtou mm. český média. No, ale... tak to já mám stejně. tak že jo, taky jako Toho hodně konzumuju v té mediální oblasti z těch uh, zahraničních. Uh, I kurdský média třeba, který se docela začaly zvedat a, a ta žurnalistika už je tam poměrně kvalitní. Co se týká teda té tý Sýrie, že jo, samozřejmě tam potřebuju mít co nejvíc zdrojů z místa. A, takže hodně čtu tohle, pak, a, ale zase to není o tom, jako, že čtu jeden, jeden, jedno médium, jo, zase je to, že člověk selektuje ne. podle toho tématu, podle osobnosti třeba novináře a tak, je to prostě takový pelmel a, a člověk tím stráví hodně času, no, protože Zase na jednu stranu přečtu spoustu balastů, které je nezajímavé, ale zase jak se jim musím prokousat a zjistit, že to je balast, než, než objevím něco zajímavého. Ale jako nedá se, že nemám jako jedno médium, který preferuju. Jo. Mám spoustu, jako i, třeba na těch sociálních médiích, mám třeba jako lidi, kteří jsou vysloveně z těch džihadistických struktur, kteří jsou jako influencři na Facebooku a já je sleduju, protože samozřejmě chci vědět, co, co, co tam dělají za politiku. Teda poprvé, co <laughs> jsem si jako uvědomil, že džihadista může být influencer. Může být no, obrovský. To je, Samozřejmě. No. A jich jako spousta. Já vždycky vyprávím o podcastu Konflikty, který jo, jo to je skvěle. nevím, jestli to znáš, jen určitě je Tady mm. je debata mezi bývalým agentem MI6 a bývalým džihadistou Aymnem to. Dínem, mm -hmm. který objíždí svět, přednáší a funguje jako bezpečnostní konzulta a byl to jako hlavní bombmaker Al-Kaidi. To je také dneska... tak znamenno, takový. <laughs> a to je vlastně superstar dneska. Jo, jo, On to byl dvojitý jsou... agent. Nakonec ano, byl odhalený no, no. a je na něj fatva, nebo jak se to jmenuje, ale jako byl to dvoj, byl dvojitý agent a byl to džihadista mm, na začátku, jasně, no. dneska je superstar. Ano, no, to jsou takový ty polepšený v úvozovkách. <laughs> to se nevylučuje, těch pár je, ale jako není, není jich úplně příliš mnoho. Jo. Většina jsou nepolepšený. Ale <laughs> a když se. Um... Já rozumím, že my teďka jsme tady zkroušený vlastně z roušek a z toho, že nemůžeme cestovat a tak dále. Ty sama to říkáš, ale jak, jak se vlastně konfrontuješ s tím, že i tohle, co nás tady jako všechno štve, tak je jako vlastně úplná jako pětomost, úplná, úplná ptákovina, protože no. vidíš v první linii lidi, kteří přicházejí do rodinu, umírají z minuty na minutu se jim jako zničí, překope život hmm. a my tady tak jako sedíme a říkáme, jo, tak roušky budu muset nosit v metru, nemůžu cestovat, rád bych k moři. Hmm. Jo. Mě by to v zásadě asi nevadilo, pokud, pokud bychom věděli, že jde o nějaký časově ohraničený úsek. Podle mého názoru je to teda všechno hrozně přehnaný a zveličený tou mediální historií, ale, ale dejme tomu, to teď ne, nebudeme diskutovat o tomhle, ale já mám jen, jenom strašný strach z toho, že my se pomaličku na to adaptujeme hmm. a pomaličku nám to začne vlastně připadat normální. Bude normální nosit roušky, bude normální, že hranice jsou zavřený a že se může jenom na nějaký speciální povolení. A já nechci žít v takovémhle světě s vázaným restrikcemi, neustále všudy přítomnýma, který podle mě nemají prostě žádný reálný základ. Jo. Ta nemoc je, samozřejmě existuje, umřelo na ní mnoho lidí, ale je to prostě jedna z nemocí, který kosí populaci celosvětovou od nepaměti a budou samozřejmě i po nás. Jo. A mě udivuje jenom, kolik lidí třeba najednou zjistilo, že existuje smrt. Jo? A že jsme hmm. opravdu smrtelní a že můžeme zemřít. Jo? Jsou věci, které jsou pro mě naprosto normální. A mě, mě to vlastně trochu jako irituje, že, hmm. že ty lidi najednou se začaly strašně bát, že umřou. Jo? Že to, jako kdo tady z normálních obyvatel Česka, kdy viděl někoho mrtvýho nějakou mrtvolu, nebo setkal se s nějakým jako s nějakou tragickou smrtí. Jo? Hmm. No prostě skoro nikdo. Hmm. Jako babička umře někde v nemocnici, uh, oni vidějí už pak jenom tu rakev, že vo, a jsme tady úplně otržený od toho umírání. A to umírání je prostě normální realita a patří k životu, to tak je. Takže mě, mě vlastně tohle hrozně mě, mě jako irituje. <laughs> Mně se stalo tenhle týden, že mi volala nějaká slešna s pozvánkou na tiskovou konferenci k představení revolučního eh, vynálezu českých vědců jako nějaký pokročilejší kamery, která může třeba na ulici poznávat, jestli lidé mají nasazenou růžku nebo nemají. No a to je přesně to, co mě děsí. A já jí říkám, hele, to je jako v Saudské Arábii nebo v Číně. No. no, to je přesně ono, to je přesně ono, tam už to mají jako vychytaný, tam to mají vychytaný a teď to jako může být v těch obchoděcích a všude. Já si říkám, co? no to je hrozný, to je podle mě... no, ale není vlastně... Teď budu, teď Není to možná trochu požehnání v tomhle ta korona. Protože já se v poslední době, byl tady že jako dost do lidi, třeba Danlanda, které jako najednou je ta korona přivedla k tomu, že to v nich jako vybouchlo a řekli hele, to jde fakt celý špatným směrem a vůbec to jako neřešíš, mm. uh, ale najednou vlastně ten stát, mě to znervozno, když jsem jel vlastně do, do, do Chorvatska a na na hranicích po mně chtěli telefon číslo, to jsem jim dal, pak už mi najednou jako přišla SMSka uh, a uh, jo, Kamera, a ty věci se neděly a nedocházely nám, protože nebyly technologicky možný. Nicméně, dneska je kompletní, Čína to ukazuje. Je jako kompletní kontrola té společnosti, je technologicky jako možná. A spousta lidí no. ztratila ten takový ten cit no. pro to, protože si řekli vlastně. Jo, tak mě no. někde nějaká kamera to teď sejme, nic to nevělo. v zájmu toho, že budeme zachraňovat ty životy, no. tak to můžeme všechno použít. Přesně tak, to je děsivý, no. to je opravdu přesně děsivý. Tak. Jo. Přesně tak. no. Hmm. My končíme ale vždycky pozitivně. Jo, musíme, musíme se dostat někam do pozitivna. No. Co chystáš příští rok? No, co pak můžu něco chystat v týhle doby? Tak máš něco vysněného, co by si... Tak aspoň skončí někde nějaká válka, nebo jako je něco, na ne, co ono se můžeme těšit? Ono to v podstatě celá, tahle ta uh, krize ty války trochu zbrzdila. Hmm. To je jako možná jediný na tom tak to je pozitivní. Pozitivní. To je pozitivní. Jenomže zase na druhou stranu spoustu lidí v těch... Uh, uh, těma válkama rozbitých, v těch válkou rozbitých zemích, jako je třeba Sýrie, tak spoustu lidí uvrhla do dalšího jako ekonomického marazmu, jo, no. protože oni teď nemůžou ani vylíst ven na ulici, aby si opatřili hmm. nějakou obživu. Jo. Takže sice jako války, trošku se to zbrzdilo ty boje, ale třeba ekonomicky to podle mě tu Sýrii zasáhlo strašně, jo, takže to hmm. nevím, jestli skončíme pozitivu, To, to ne, je. tak ještě, ještě jeden <laughs> Počkej, jasný. a teda když uh, si o tom začal mluvit, v Sýrii jako třeba musíš nosit roušku? No, nemusíš no tak. A nebo tam je nějaké jako omezení jako pohybu? Je tam no, v je jako, taky. Jako v, v těch troskách prostě. ale po na těch režimních obla... v tě, v té režimní to myslím, oblasti tam já nemůžu, tam já jsem dostala jenom jednou vízum a pak už nikdy. Ale na těch kurdských územích v Sýrii se jako dá pohybovat, ale ale hrozně omezeně. Jo. Jsou tam opravdu jako lockdowny mezi městama, že se jako nemůže pohybovat z jednoho města do druhého. V Iráku je to úplně, to je úplně zavření. Tam Fakt se to. prostě člověk nedostane z Erbilu to jako, do No, padají bomby a pak se bojíš koronáře. Hmm. No, protože ta mediální hysterie zasáhla i tyhle země, které samozřejmě mají tu tendenci. Uh, jako by jako napodobovat tu, jo, jo. to, co se děje na západě, tak oni to všechno přebírají, jako nasávají to opravdu vehementně. Takže přebrali i tohle. Samozřejmě jsou tam nějaký případy, mm, jsou tam mrtví, jako, jako všude. Není to nějak dramatický, ale jako všichni se bojíme, že všichni se bojí. A já mám z toho i pocit, že se některý lidi bojí mnohem víc, než toho džihádu. Je to zvláštní, já tomu nerozumím asi toho úplně. Toho covidu, jako, no, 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 no to COVIDu, jo, to si no. myslím, že 100%. No, protože to je jako ten neviditelný nepřítel, s kterým se nedá bojovat, když to hmm. ten džihadista je prostě někde z masá a kustí, je vidět je jako někde existuje. Pokud nepřijede na lodí. No. <laughs> no. A je to, je to pro mě jako docela zvláštní poznání, že i lidi, s kterými já, má, já mám kontakt teďka třeba v Iráku nebo v Sýrii, tak to, to berou jako smrtelně vážně a opravdu bez ohledu na to, co to vlastně způsobuje dál, jo, další, prohlubuje to další krizi té země, jo. tak uh, oni se radši jako taky bojí. <laughs> Je to vlastně... Tak Úplně neuvěřitelná. Pojď, něco dát, něco. <laughs> no, tak, tak, na co se těšíš ve blízké budoucnosti? Jedině se, těšíš? No samozřejmě. Já se stěší. Píšeš knihu? Píšeš knihu? no, dobrý. Tak, no, jo, těším, těším no. se na to, až to budu mít konečně všechno Co to je teda tak jednak vyjde už hotová kniha, která už je možná i vytištěná. Ta, ta, pojednává teda o Sýrii posledních dvou letech války. I o té turecké invazi. Jmenuje se Válka je mým osudem. A pak teďka dodělávám druhou knihu, která ještě nevím, jak se bude jmenovat, ale pracovní název je teda S lékaři v první linii. A to je právě takový soubor jako reportážně rozhovorových textů, který reflektují právě ty moje první hmm. tři měsíce v nemocnicích s lékaři v té první linii, teda pomyslné. A mám tam spoustu fotek, protože jsem měla samozřejmě možnosti fotit. Tak je to takový hodně jako různorodý, protože jsem byla na hodně místech i v potom jako různý ty domy sociálních služeb, vojáky, odběrový stany a všechny tady ty věci, co s tím souvisely, takže snad to nebude úplně jenom jednotvárný. A když na podzim udeří další vlna, půjdeš zase do první linie psát druhý díl. <laughs> Já úplně nevím, jestli by to bylo až tak zajímavý, ale jako když to bude potřeba, tak určitě to já s tím nemám problém. Jo. Já se rozhodně koronaviru nebojím a pokud ho dostanu, tak se opravdu neobávám, že bych na něj zemřela, protože já si myslím, že už jsem teda přežila spoustu podobných virů, a, a hodně, jako, nebo bakterií to je jedno, prostě věcí, který, který, který posilují vlastně tu imunitu a tím, že se s tím musíš jako vyrovnat hmm. na té cestě a nemáš tam jako žádný zdravotnický zařízení a nic, tak to tělo to prostě buď to přežije nebo nepřežije, takže já si myslím, že už jsem toho přežila tolik, že se asi tohodle jako ne, úplně neobávám a to, no, a to je krá závěr. Prvá neumře na koronavirus. <laughs> no, skoro bych se troufla říct, že ani ne. Super. Tak jo, tak díky moc, že Děkujeme jsi přišla. Tím. Přejeme, to, ať se knihy Ahoj, rychle šest. dokončí a vyjdou a zase někdo Přejeme, ať skončí koronavirus a ty si ano, můžeš to, vydat zase na to, to cestu. To bychom se asi přáli, doufám a a tě všichni. Tam nikdo <laughs> Děkuju za pozvání.